Ahoj. Točíme si krátké upovídané video. Tam přejezdu, co jdu. Spíš se jedná o ten vlak. Je to rychlý klánej. Co jsem se tak dozvěděl, tak má v prosinci končit díky pražské integrované dopravě. My si ho jdeme natočit. Tady jsem točil cestu k přejezdu Medničku. Je to tak. Co bych vám řekl, no, udělám to v takovým vzpomínkovým videu, vyberu průřez mých videí, kde se objevuje rychlý klány. Tak aby takový jakoby vzpomínkový na to vzpomenout, že něco bylo. Tyhle ty soupravy, co jezdí rychlý klány. Jestli funím, protože pospíchám. Ne na vlak, ale na přejezd. Vidíte, výbavičku mám. Takže přejezd bude co nevidět. Takže udělám takový vzpomínkový video, je to takový úvod dlouhého videa bude. Asi vyberu top 5 videí s tímto vlakem, to už jsem říkal. A bude taková rozlučka. Takže tak. Jinak do budoucna, co bych tak jako řekl, nic mě nenapadá, uvidíme, co bude s časem a tak. Ale to nechci teďka zařezávat, teďka bude vzpomínkový video, nebo teprve první video vzpomínek. Je to úvod tady toho, co tady teďka natočím. A tím si myslím, že jsem už nakecal toho hodně. Takže co? Jdeme na to. Thank you.
Dobrý den, natočíme si tento železniční přejezd. Tento železniční přejezd jsem již točil. Byl to rok 2016, myslím, že v prosinci. Jsou to takové návraty. Děkuji vám za shlédnutí, popřípadně like. Dobrý den, já vás vítám u železničního přejezdu, je to v Pavlově. A zrovna k tomu jdu. Točíme si tu druhou stranu, tady jsme, je to Praha 6 Dejvice, Střešovice teda, k přechodu, u přechodu. Tam ten přes krásně zvoní, ten výstražník. Já doufám, že se vám to líbí. Děkuji vám za shlédnutí, popřípadně like.